tohleto by měl být poslední den roku 1972. Tady jsme utrpěli vycházku. Nad Sázavou nahoře mrzlo pěkně, stížádnej. A zamrzá dole Sázava. Pravou pohled směrem k Pikovicu. Opatrnosti nikdy nezbývá. No a to už nejsme nikde jinde než v restauraci na Pervidle. Na té cedulce, co má Toníček, je napsáno: jmenuji se Toníček, pivo je můj koníček.
tak to bylo jednou, když jsme se vraceli z Ratají do Ledečka. Tady nám jaksi nestačila silnice a vzali jsme to prostě řekou. A někteří projížděli i šlajsny. Nejzdravější člověk z Monaka běží do hospody. Thank you.
drobná havárie v udírně. No chytla. Bylo tam nezvykle asi moc masíček, každý si měl přivést. Karel to masí. No tohle je slabší zatím. A maso na zem, do písku. To už je lepší. Jdeme na pivo.
Ha ha ha!
fotbalistů v fotbalu do toho Žižkově. A jsme si dali dvě, ale jako byli jsme to. Když bys předpokládal 6 lidí, 60 lidí, Ale on taky.